Oni měli být vepředu, tak prostě byli za ale ti malí už to přemlují. Byli tady a dobrý večer! To do mě ty malí. Pojď. Bílá paní. Dobrý večer, Šumperku, dobrý večer, milé děti. No dobrý večer, Mikuláši. To jsem velmi rád, že zase po roce se tu můžeme společně setkat. Já vám děkuji za váš pozdrav a mějte se tu s Pánem Bohem. No počkej. Máme tady takovou sázku s Andělem. Víš, tady ti tři, Olda, Vašek a Marek, to jsou strašní hříšníci. Čerte, to, že má člověk hříchy, to neznamená, že hned propadl peklu. Zažeň je, Mikuláši. Tak, že tu nechceme čerty na pódiu, děcka. Co? No, dívej, oni jsou hodní. No. No tak, skutečně litujete? Víte, že jste udělali něco špatně? Tak proste Pána Boha, aby vám odpustil a můžete odejít. Budíš vám odpuštěno. Jo, tak hele, Mikuláši, jako dobrý. Normálně čert tady rozbil dětem perníky a udělal jim z toho strouhánku, co jim teďka dáme. Tak já jenom jedním okem, jo? Fakt, tyjo, tady je perníku. Děcka, to je, dívejte, a teď jste viděli, jak do toho ten čert mlátil. A vám, milé děti, přeju, abyste v tom adventním čase, kdy se těšíme na někoho vzácnějšího, než je svatý Mikuláš, ale je to Pán Ježíš, který se narodí v Betlémě,
abyste se těšili, abyste měli radost a tak jako ti hříšníci, když se vám něco v životě nepovede, abyste prosili Pána Boha o odpuštění a také ty, které máte kolem sebe. S Pánem Bohem! Ještě víc volá. Kdo to budete znát, klidně pojďte se mnou. Každý den k svačině jedině pramen zdraví z Posázaví. Chcete-li prospěti dítěti bledému, kupte mu pramen zdraví z Posázaví.